Čau, to je tady Michal, vítám vás u 6. dílu tady z mého let's play ze hry Rizzo Tycoon 2. Dneska se budeme tady v tom pokračovat, uvidíme, jak nám to tady půjde. No, tak jo, čeho se pouštím stopky, dneska máme neděli 1. července, teď je půl 12. dopoledne. Tak jo, no, rovna jsme dostali takhle hezky na začátek třetí hvězdičku. Já jsem si mrknul, jak to vypadá. Tady celkově. Pevně ty zoo milují, to je dobře. Ojej. Ten se jde nažrát. Ten se jde napít. Ten se jde taky nažrát. Dobře. Co je napít. Se napít taky. Páv se nám vylíhnul. Ten se napít. Dobrý, to je dobrý všechno. Pánek. To je ta miska kurní fixe, než tam doleze taky. A je, ta miska blbá. Tamhle. Tak šupa chlastej. No já to dívám opravdu žít na nějak s tím. Hele, 16 se nám vylíhá, to je dobře. Počkejte, to je někde blízko. Tamhle, hele. Kurně, to je tamhle. To je opravdu blízko. Někam. Tak co ještě dělat teďka? Jo, jde. Hele, to jak vidíte na tom řízu. Tady na to. Tam se vyspí a bude to dobré. Dobrý, ten to doplní. Šup, hele. Ale tam bude vidět schválně. Kdo ze zhora vidět není a co ze spoda bude vidět. Kde tam je? Letěl někam tady do těch míst, ne? Pách obecný 9 má hlad, kde pak je pách obecný 9? Pách obecný 9 už by se jako mohl nažrat. Pách obecný 9? Je načíná štva. Takže pách obecný 9 se teďka okamžitě pojede nažrat. A dá pokoj. Dobře. Ty pávy jsou hrozný, ale 114 nám jde porodit, to je dobře. Dobrý, ten už je nažraný. Jak to vypadá teďka? Ani má žízeň. Ale výborně už porodila. To 20, ale. Ani 114. Dobrý, tam se je napít, to je dobré. 101, to je tady ta, jo. Tak co, ale 107 nám porodila. Ale výborně, tohle je. 114 nám porodila, to je dobře. Ježiš, tady to vlastně. Tak schválně. O, kolik toho bude? 4000. Pál se nám tady zrovna vylích. OK. Co je tohle, to je vejce? Ne, to je malý pál. To je jako nějaký vejce, ale si pojď, jak to vypadá, že se za chvilku vylíhne třeba další. Není vejce. Tady ještě vůbec nějaký vejce? Hele, tady je vejce. Je v půlce, lehce za půlkou. Dobře, mrkneme se ještě jednou na ty zvířata. Ježišmarja. Spánek, co tohle to? Za perou. Je, že ten to má dobrý už. Ta desítka je těhotná, to je dobře. Ten jde odpočívat, co hosti. Lat. Ne, nedívá se na zvířata, jde do hospody. Dobře, tak ten nejdřív sem. Další. Dobrý, ten tam už jde. Ten taky. A dobrý, tohle bychom měli vyřešený. Žízeň. Ne, nedívá se na zvířata, jde sem. Dobře, tak odchází ze zoo, tak rychle, než z červená, šup. Nejde si odpočinout, jdeš do hospody.
Já se takhle trošku natočím, abych to viděl. A 83 kanálů, celá škoda. Vyjde už je. Takže tyhle ty tři z toho jeden odchází. Druhý jde do restaurace a ten už je, že už jenom dva jsou. Z toho jeden odchází, druhý jde do restaurace, dobré. Mám dárek? Nedal dárek, škoda. 21, 19, OK. Kolik už jsme dělali třeba na darech? Jsme se v mínusu, 68 hostů tady je. My jsme vůbec někdy v plusu? Ale jo, už jsme v plusu. Až tam na minulý měsíc. Už tady v plusu jsme, hele. Tady nechybělo moc, tady v dubnu. Nechybělo moc. A dobrý, posledních pár měsíců už plusu jsme, to je dobře, pomaličku se přehoupujeme. Jak to vypadá s návštěvností? No, furt kolem těch 50 ocenění. 5000 host, to bude chvilku trvá, když jsme minulý díl dostali teprve 1000, to si pamatuju, protože podle toho je ten díl pojmenovaný. Zárkovní předměty, no, jako dohromady už tam bylo docela dost hostů, jo. Návštěvníci to omilují, co dali? Panda vydělává, no, páfa taky docela jako. A celkem 150 tisíc, to je slušný. Tady? Hosti nejsou nějaký šťastný. Zvířata, jo. Zvířata jsou zabavený, ale... Restaurace, restaurace, to je dobře. Restaurace, no tak tam třeba běž do toho obchodu. Nechceš jít sem? A chce tam jít, výborně. Zvířata, zvířata, dobře, já se ještě jednou mrknu na ty hosty. Ne, jde do obchodu, nejdřív sem. Ty půjdeš určitě nejdřív sem, jak to tak znám. Ne, tak jdeš do obchodu. Jdeš sem, správně. Tohle ty, OK. Ach, už je to tady. Odchází. Jde se dívat na zvířata, nejde. Je do restaurace, než to prostě červená. Výborně. Je, 125 nám zrovna vyrostla. Dobrý, ten tam je, co tady ten, jak je na tom? No, moc ne, ale to dobré, teďka jdeš do toalety. Je venku? Vše je venku. Kejšu. Ty jo, ta odchází. A jsou nějak hodně. Výborně. Dobrý, ta odchází, takže ta už nehrozí. Co tady ta odchází? Odchází, to je dobře. Je to ke schránkám na dary? OK, dáš dárek a pak jdeš. Tak kolik má? 480, 490, 97, když kam použil, umřela stáří. O co? Ou! Kámo, 140, OK. Se mi líbí. Ránky na dary, dobře, že za chvilku bude odcházet. Já jsem neviděl úplně kolik dala, to je jedno. Odchází dobře, to tohle. Je mi relativně jedno, tohle si poradějí sami, ten odchází, to je dobře. Tohle ty odchází, odchází. Jdeš do restaurace, holka. Výborně. Je moje. 127 nám vyrostla, 117 nám jde porodit. Kam pak jde? Tady někam jsem tady pod ten strom. To 18 nám jde porodit, dobře. Viděl, říkal jsem, že jde pod ten strom. To 18, tady.
To je taky tady pod ten strom, to ten strom je asi nějaký populární, to jak odpadá. Ne, tak nejde pod ten strom, dobře. To trojka je těhotná, ok, tak jde tady pod ten strom. 118 vidím, takže vím, že jde rodit. Výborně, tady pod ten strom, dobře. Pro tátku už máme číslo ty pandy. 136, dobře. To je pěkné, 136. To je hodně velký číslo už. Na šestý díl teprve. Je restaurace, výborně. Obchod, OK. Páv má hlad. Páv, a se to nažda, když má hlad. A neobtěžuje. Nějak je ta tráva tady. Šup, jdem. Přeh, něco je nažrat. 15 má hlad. Hele, ten motel, tady vidíte ho. Sakra. Tady, vidíte ho? Lol. Mám docela propracovaná textura. Kde je tady? Ale teďka je krásně vidět. OK, pěkný motel, ty jo. Motel Emanuel tady lítá. OK, který pak to zase otravuje? 15. Ale by ten se nažrat, ten to pochopil. Kde je ta tráva? Jsou to už tady, jo. To ne. Tak toto ne. Žereš? Žereš. Ah, ten už v té hospodě je, dobře. OK, takže to bychom měli tady to. Kolik už tady bylo hostů? 4. A vyplníme to žrádlo tady do těch. Víte, jak se prostě bugnu. 98 umřela, škoda. Co tady je? Ta? To je jednička? To spí dobře. Tak ať spí. Kde jenom umřela? No tady kousek odsaď. 92. Ty jo. 1, 2, 3. 4, 5, 5 dětí, OK. Páv obecný 12, páv obecný 12. Kurde, tady mají takovýho žrádla, tak proč to nežerou? Kde je ta tráva? Tady. Všichni jdou jenom na jedno místo, problém, že jsou odzazí všude. Nežrát? Nežrát. Dobrý. Dobrý, to taky za chvilku. Mimo mě jsou vůbec nikdy žrali tady z toho. Co mě to jako fakt zajímalo. Tak šup, žerem. Dobré. 23 je těhotná, OK, tady je trus, ne. Myslím, že je tady trus. Tak trus už není. Kámo, nestihl jsem to doběhnout. Byl jsem rychlejší. Co, můžeme tady něco dát? Zrecyklovat? Můžem. Zrecyklovat, prodat. Jo, to prodáváme tím a tím takhle. Takže s tou prašule. 30 nám vyrostla, OK. Dobře. Tady vypadá s váma restaurace, dobře. Šup. Chce sednout, pak pojede taky do restaurace. Obchod. Obchod, dobře. OK, tak jdu sem. Jdeš tam. Ty jdeš hlavně sem. Dobře. Dobrý, ten to pochopil. Jednička, stovka, jo, takhle po sobě.
Čtrnáctka má hlad. Když do restaurace, ty mě ty prachy ještě dáš. Doufám. Restaurace, dobře, restaurace. Panda byla velečná, byla nemocná, že to ani nenapsal. Kanadary, jde pak, to ještě nejdřív jsem. Výborně. Restaurace, restaurace. Ne, nejde v tom co, když... Dole. Konec, teďka na tom stole seděla. What the fuck. Takový naschvály tady na mě. Restaurace, výborně. A to už asi nevylečím o sranosti, ale co se dá dělat? Aspoň trochu něco. Nechceš jít sem, holka? OK, potom tam půjde. Restaurace, OK. Čtyřka nám umřela. Jo, teďka, teď nám ty prachy dáš. 92 umřela, teď nějaký to umíraj. 17 má hlad. To všechno mělo hlad, ty jsi měl hlad. Dobrý, ten už nemá hlad. A 17 má hlad, ten se nežel, to je dobře. 22 nám jde porodit, aspoň něco pozitivního. Po dlouhé době. OK, 110 už nám porodila. Kurňa nebyla náhodou v té hospodě? Čekejte. Trvá na restauraci. Já odchází, no tak vypadni. 17, já zase spávám. Ježiši. Tak, pav, bez tý 17 je dobrý už. Protože se je nažrat. Trojka nám umřela, ach jo. Tak šu, žerem. Hodně, to už nemá hlad, teďka bude menší zeň. Já se zatím najdu nějakou tu misku, která je přesně tady. Nevím, co je napívtím z vody. OK, takže pochopil. Ne, nejdeš se dívat na zvířata, jdeš sem. Ne, nedíváš se na zvířata, jdeš sem. Restaurace. Důl, dobře. Zvířata, kde pak, jdeš sem, ať to se nezčervená. Tak jak ještě ne, ale zavřu. Zvířata. Zvířata. Kurňa, tady tu? Ne, tu ne. OK. Jsme měli, no, tak běž, kdo tě nepotřebuje. Ne, nejdeš tam, co tady jsem. Restaurace, to je dobře.
zvířata, nechceš jít sem kam, abych to měl rovnou vyreštartovaný, nechce. OK, čili to bychom měli. Co tu máme dál? OK, volna. Ne, nejdeš tancovat, jdeš. 15, 125, to zní pěkně. Tohle co je důležitá. Dobře, odchází. Velká to je, buď to do jedné nebo do druhé. A ty peníze mě tady ještě necháš. Pav jedna nakladovej, co dobře. Restaurace, kam restaurace je trošku někde jinde. Restaurace je. Tady totiž takového. OK, restaurace, dobře. Ne, nejdeš do obchodu, jdeš. Co je nebo na stůl. A, výborně. Penízky budou. Penízky budou. To je dobře, to je moc dobře. To teďka nám umřela, ach jo. Tohle ty dobře, restaurace. Jdeš taky do restaurace, ty peníze mě tady ještě necháš. Výborně. Tak jo. Ne, tak nejdeš tancovat. Dobře, dám tě pustit a pak jdeš do hospody, je ti to jasný. OK, dám běž. Dobře. Tak, OK, či to bychom měli zatím. Stůl. Dobře, toalety. Tady to ty vodě, ale vydám se jí to vyresetuje to jedno. Opravdu pevně půjde na záchod, ne, nebo restaurace, ne. Já bych to říkal, že půjde na záchod. Kolo tam klidně běž, restaurace běž, běž, co ty. Kata jich nejradši nejdřív poslala, výborně. 91. Ach jo, restaurace, dobře. Tak šup. Dovnitř. Na to to chceme penízky. Chceme penízky všechny hezky, pěkně. Směřuje ke schránkám, tak kolik nám dá? Má 580, 530, 415, to je pěkné. Ta osmička nám umřela, ach jo. No, no, bohužel, to dá dělat. Tak šudej tam ty prachy. Říkal, že už ho nedostanu do té hospody asi. Ale, dá mě dost, dá mě hodně. Jo, možná ho tam dostanu ještě, ještě. Jo, by to dobré, kdyby jo. Restaurace, výborně. Třicítka má žízení, 16 konečně vyrostla, takže by to mohlo být trošku lepší, 114 je těhotná. A se o to od ní postarám.
Jep, máš žízeň, prej. Jaký jáme kode. Prej voda. Prej tak nějaká miska je tady třeba. Výborně, postavíme do toho pála 5. Dobře. Dobrý, už je zelený, takže... Zastím. Řádlo, jo? OK, takže pak to máme. Je ta tráva? Je ta tráva, sakra. Je tady. Před toho, jo, od co se nic vidět. Dobrý, kam mám nějaký zelený zprávy, to je dobře. Ne, nejdeš tam, co ještě najíst. Dobře, tak nejdeš tam, pak co ještě najíst. Navštěvníci zaomilují, to je slušné, to je hodně pěkné. Tak šup, tak dokecejte. Už tam sakra šla. To ale ty dobře. To je jméno. I il so. Ty vole. Mě zajímalo fakt, kdo tady ty jména vymýšlí. Fakt by mě to zajímalo. Je pak. Nepak. Sakra, můžu tam dostat ty restaurace do háje. Výborně. Ještě zase začne s někým kecat. A jsi tam. Tohle tam přesunu. Výborně, ten je můj. Restaurace, dobře, kam jdeš ty? Restaurace, dobře. To je hodně pěkné. Se mi líbí takhle. Nejdeš, jdeš sem. Tohle je ty, než já zase dostanu ty vole. Nice, je moje. Restaurace je pár 10 je těhotnej, 19 se vám vylíhá. Pěkné, pěkné. Pěkně nám to jde. Ale za to doplňuje postupně ty stavy těch zvířat. Postupně se nám to doplňuje. Děláš třeba ty. Spí, dobře, tak spí. Jak spí. Restaurace teď nepotřebuje ještě, ale OK. Peníze jsou peníze. Restaurace. A by si měl zatancovat. Nechceš jít sem? Co tam mít, nice. Co tady ty? Skála, nejde ke skále, jde sem. Tam klidně můžeš jít se dívat na zvířata. Tohle je OK. Co ty? To daleko hledu dobrý. Kolik jich tam je? Jeden. Ten za chvilku vyleze. Já mě hodně zajímá, jestli tam je vůbec někdy nula. Jo je, teďka, ale jak dlouho. Výborně, restaurace, to se mi líbí. Obchod, jo. A koukej, nechám ti tam obchod. Teď taky ty co viděla 21, 22, no.
Otázka vám jde na klas 20, to je pěkný, no za chvilku bude konec. Ti chvilku, a co ty čekáš? What? Dárek, OK, to beru. Čuju, teď jdeš do restaurace. Ne, říkám, že jdeš do restaurace. Dobře, tak pozdě. Žrát, napít. Pojď, kde jsem? Je tady. 99, kam bohužel umřela. Tak šou, běž se napít. Dobrý, tady, to je blízko. Spí, to je dobře. Kolik jsem vrpal z toho chlapa. No, třeba už tam byl. Desítka nakladla vejce. A to je on, výborně. Byl tam. To je dobře. Jirata. Líbí. Restaurace. Jo jo. To 15 kam jde poradit. Bude tady pod tím stromem někde. Pí a tady ta. No, možná už to. A je ona. A problémová, takže. Tak šup. Pojď ho tam. Výborně. To je 25 kalaky zároveň. Tak jde tady poblíž, sakra. Tamhle. Tady to je. Jo, 18 vyrostla, co byla ta předchozí zpráva? Jo, jde. Já, jde na klas tejce, dobře. A doplníme tady to, že to je lehce poloprázdné. Je to taky doplněný tady ty krajní. Nejenom ty, co jsou u potu. U hostu, ale i tady ty, ať mají co žrát. Kde je šuter? Kde se tady vzal ten šuter? Tady vůbec nemá bejt. Tady to je lehce, takový. Tamhle to ty samý ty hoďo. Tady jsou takový ty hoďo, který jsou lehce odezený, že se prostě to jednou najedli, ale nejsou doplněný. Co to je? Lehce takhle. Já chci všechno plně do... Já chci všechno prostě plný. A vůbec nic tři opravdu lice, nějaká tmá sakra. Co mi nelíbí. No nic, já to asi pro dnešek lidi ukončím, zase začíná už půl hodiny, takže... Ví... Aby na porodí brzo. 13 nám spí. Je zase prostě. Jedno, spadne se z toho nažrala, ty vole, oni tady doplně. Prostě dáme to samý zase. To se prostě úplně to samý. Ať už by to snad mělo být všechno. Takže tam bylo hostů za tu dobu. 6, 2 dneska za dnešní díl přibyli, OK. Tak lidi, tak já to tam pro dnešek ukončím, děkuji za shnutí. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud tam zapomněte ho hodnotit, rád si vaše hodnotce ji přečtu. No a zase někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj. To ještě doplníme, tak takže zatím čus. No dáme ještě můžeme doplnit a můžeme si teoreticky počkat ještě na to mládě jedno. A ukaž. Tady pod tím stromem, dobře, tak šu. Že teda ještě tak chvilku počkáme. A ukončíme to, až se narodí. No tak ne, tak tady pod ten strom.
Ne? Koňa, tak pod jaký strom? Tady pod ten? Že by to byl tenhle strom? Já už to chci ukončit, ale to můžu jít zrenderovat a uploadnout ještě dneska, výborně. Tak já už s tím to ukončíme, s tím a tím. Tak šup, výborně, je to tam. Tak jo lidi, takže zatím. Čus.